Joseph Sullivan. Myslela jsem, že už jsi mrtvý. Taky tě rád vidím, Franky. Doufám, že jde o něco důležitého. Jinak má jeden z nás průšvih. Je to důležité. Co je tohle? Buď hodná. Komandér Cooková, Polly Perkinsová. Polly Perkinsová. Hodně jsem o vás slyšel. Těší mě, že konečně poznávám konkurenci. Od Nanjingu uplynulo hodně vody. Že, Josefe? Takže, Franky, prý máš pořád veliké problémy s třetím motorem. Komandére, zachytili jsme 6 ponorek v kurzu 30 stupňů západně. Kdo tě chce zabít tentokrát? Poplach, připravte se i hned k boji. Pojďte. Výška 5 kilometrů a zahajte boj. Rozkaz. Objevili jsme ostrov 4 kilometry severovýchodně odtud. Ale není na žádné z našich map. To musí být on. To musí být kdo? Do čeho si mě to zase namočil? Do ničeho, co bys nezvládla, Franky. Polly, snaž se na nic nesahat. Válečné lodě v kurzu 3164. Rychle se blíží. Ukažte mi je. Vypouštím zobrazovač. Už máme signál. Na obrazovku. Komandére, přišli jsme o přední rotory a ztrácíme výšku. Plným tahem vzad. Zmizíme. Francesco, musíš mě dostat na ten ostrov. Nebudu riskovat naše životy kvůli tvým rošťárnám. Unesl Dexe. Ruším rozkaz. Ze vzduchu to nejde, musíme na to jinak. Na východě je přílivový proud. A hloubka. Nemůžeme pod 300 metrů. Ale... tahle oblast. Na jižním výběžku ústí tunel, který vede pod celým ostrovem. To je jediná naděje. Jinde jsou skály až ke hladině. A co ty stroje? Jak se dostaneme kolem nich? To nechte na mě. Připravte obojživelnou eskadru. Připravte se k boji. Všichni ke stroju! Co je? Nanjing? Neslyším tě, Polly. Mluv hlasitěji. Drž nos nahoře, Josefe. Krátký start ti nikdy nešel. Přidej, Franky, nechci se pro tebe vracet. Myslím, že jsi odstartoval hezky. Díky, Polly. Takže tohle jsi slyšel. Tady Manta 1 pro všechny. Kontakt za 10 sekund. Přepínám na obojživelný mod. Kontakt za 5, 4, 3, 2, 1.
Frankie, pamatuješ na náš rutinní let na Čchankaji? Měli jsme cíl na mužce a kolem něj bouchal flak. Myslel si, že to koupil. A začal křičet. Chraňte králíčky, chraňte králíčky. Zachycen nepřítel 4 body napravo. Hloubka 1600. Pozor! Joe, pozor! Josefe, tamhle je vtok. Vidím ho. Připrav se k akci. Vyčistíme ti cestu. Teď se drž, Poli, drž se. Manta 1 ostatním. Připravte torpéda a udržujte základní formaci. Pal! Josefe, zvedni to! Josefe, pořád žije, zmiz! Vypadni! Slyšíš mě? Slyšíš mě? Co se děje? Slyšíš? Zvedni to! Směrovka, řízení nefunguje. Josefe! Tak zmiz! Díky, Frankie, to byl ofous. A teď se připrav. Budeš mít jen jednu šanci. Co to děláš? Chceš se předvádět? Pluje přímo k němu. Připravit? Chce do něj vrazit. To je sebevražda. Frankie, nech toho. 3, Nech toho, Frankie. 2, 1. Cesta je volná. Hodně štěstí, Joe. Díky, Frankie. Teď už to zvládneme. To je teda ženská. Ano, já vím. Vynoříme se. Co je? Co to je?
Jedno z Totenkopových stvoření. To si ho ani nevyfotíš. Zbývají mi jen 2 snímky. Kdo ví, co ještě objevíme. Jak myslíš? Před námi je mítina. Totenkopf nebude daleko. Běž. Tam. Oli! No, skvělý. Pojď. Oli! Dělej! Zbláznila ses. Úplně si zešílela. Vždyť tě mohl zabít. No, to je v pořádku. Ale není. Nechtěl jsem... Vyfotila jsem zem. Cože? Jak jsme utíkali, vyfotila jsem zem. To není k smíchu. Už mi zbývá jen jediný snímek. Jediný snímek. Co vlastně pořád máš s tím hloupým foťákem? Dal jsi mi ho ty. Už si to nepamatuješ, viď? Létal jsi tenkrát v Nanjingu, já psala o americké evakuaci Šanghaje. Pamatuju si to. Joe, chci, abys mi teď řekl pravdu. Nebudu se zlobit, jenom to potřebuju konečně vědět. Ta dívka v Nanjingu byla Frankie. Polly, Jak dlouho si to s ní táhnul? poslouchej mě. Nikdy jsem ti nebyl nevěrný. Nikdy. Poškodila jsem ti to letadlo. 3 měsíce. Já to věděla! Jak jsem ti mohla někdy věřit, ty mizernej... Je tady. Není ti nic? Jdem tudy.